Dobrý den, vítám vás u našeho dnešního videa, ve kterém si společně představíme nový platební terminál SumUp. Mrkneme se, co balení obsahuje. Máme tady označení o tom, že u nás lze platit kartou a dále pochopitelně manuál v českém jazyce. Krom samotného platebního terminálu, jak vidíte, je to parádní designovka. Na spodu balení ještě najdeme napájecí kabel. Platební terminál jednoduše spustíme tlačítkem Power na boku a po spuštění aplikace už můžu zadat požadovanou částku, například 30 korun. Po kliknutí na tlačítko Zaplatit vyšleme signál do platebního terminálu pomocí Bluetooth a vidíme, že můžeme přiložit platební kartu, provedeme jednoduše platbu a naše platba je úspěšně schválená. Pro více informací klikněte na odkaz pod videem.